Marvel Spider-Man 2 kromě nového příběhu, větší mapy a spoustu dalších novinek přináší i neskutečně moc obleků. Tedy něco málo přes 200 variant obleků, no a v tomhle videu se podíváme na úplně všechny. Včetně obleků, které jsou v Digital Deluxe edici. Zároveň chci upozornit za možné spoilery, protože některé obleky dostanete za dohrání vedlejších aktivit a podle obleků nebo názvu obleků si tak nějak můžete vyvodit, co za vedlejší aktivitu to asi bude. Zároveň to ale neplatí pro všechny obleky. A i když si u některých můžete myslet, že ve hře bude nějaká postava jen kvůli danému obleku, tak to tak vůbec být nemusí. No a pokud jste byli na mém livestreamu a možná to můžete i slyšet, tak stále jsem nemocný, takže se předem omlouvám za jiný hlas nebo nějaké vedlejší účinky toho. Než si ale ukážeme všechny obleky, chtěl bych se s vámi o nich ještě trošku pobavit. Ve hře je sice přes 200 variant obleků, ale upřímně, většina za moc nestojí. Třeba pro Petra máte celkově 39 obleků. Z toho je 16 obleků z prvního dílu plus obleky, který si fanoušci v podstatě vydupali. A to obleky jako oblek z filmu Amazing Spider-Man 2, černý oblek z filmu Spider-Man 3, anebo závěrečný oblek z filmu Spider-Man No Way Home. Takže nás vesměs pro Petra čeká 20 nových obleků. A upřímně, z těch 20 je opravdu hezkých tak 6. A to jsou obleky jako Anti-Venom, vyspělý oblek 2.0, který mi zároveň z hry přijde asi i nejlepší, a to i přesto, že oblek z prvního dílu vůbec nemusím, tady se jim neskutečně povedl. Dále elitní oblek neboli Superior Spider-Man, pak oblek z tajné války, pochopitelně klasický černý oblek, který je naprosto boží, a nakonec Apokalypsa. Tohle to jsou za mě ty nejlepší, nejnovější obleky. A já doufám, že stejně jako mně se líbí tyhle ty obleky, se vám líbí i tohle video. Takže pokud byste chtěli vidět další, tlačítko odběr se zvonečkem je tam přesně pro vás. A co se týče Milese, tak tam je situace v podstatě stejná. Taky máte 39 obleků, tím že 15 z toho je ze hry Miles Morales a opravdu hezkých obleků má Miles za mě stejně jako Peter a to 6, ale mezi ně patří i obleky ze hry Miles Morales. Jako například Miles z roku 2099 nebo Milesovo oblek z roku 2020, z těch nových je to rozvinutý oblek nebo oblek napříč paralelními světy a nakonec absolutní Carnage. No a oblek čar a kouzel má za mě taky něco do sebe. To, že pro oba Spider-many vrátí obleky ze prvního dílu jsme tak nějak věděli a rovno jsme s tím i počítali. A to je něco, co mi naprosto vůbec nevadí. Ale čekal jsem, že ke všem si budeme moc vybrat barevnou variantu. Ale vy si z těch 16, které už byly v jedničce, můžete vybrat barvu jenom pro 6 obleků. Což mi přijde jako obrovská škoda, protože spousta obleků ve hře není hezká ani v jedné barevné variantě. Kdyby aspoň všechny Petrovo obleky měly dostupnou Venom variantu, byl bych naprosto spokojený. Jenže opak je bohužel pravdou. Nechci říct, že hra nemá hezké obleky. To určitě ne. Ale z těch hezkých obleků je více jak polovina obleky z prvního dílu nebo jejich varianty a nových hezkých obleků je ve hře jenom pár. Ale i přesto si myslím, že si každý najde své oblíbené, ale já osobně jsem od obleků zkrátka a dobře čekal prostě víc. Jen tak mimochodem, obleky do Spider-Mana 2 dělali i další PlayStation studia, ne jenom Insomniac Games. A i přesto je to takováhle bída. 100% mi ve hře chybí obleky, jako Spider-Man Unlimited. Což je za mě jeden z nejhezčích obleků, co Spider-Man může mít. Dále bych určitě rád viděl ve hře Sensational Spider-Man, kde se Ben Reilly stal hlavním Spider-Manem, anebo i oblek Captain Universe. Těch obleků je strašná spousta a čekal jsem, že toho hra nabídne v téhle oblasti daleko víc, protože těch obleků, co Spider-Man kdy v historii, ať už v komiksech, v seriálech, v čemkoliv, měl, je strašná spousta. A pokud náhodou přemýšlíte nad tím, že si koupíte Digital Deluxe edici kvůli 5 navíc oblekům, tak to nedělejte, protože ty obleky za to zkrátka a dobře nestojí. Každopádně jsem hrozně zvědavý, co si tady o tom myslíte vy. Jestli si myslíte, že ty obleky jsou celkově super, anebo ne. A který obleky se nejvíc líbí vám? Toto všechno by bylo hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů a já vám moc krát poděkuju za sledování. Jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu, lajky, odběry, zkrátka dobře všechno, co mi sakra dáváte, jste naprosto boží a já se sama loučím. Mějte se krásně a zatím čus.